jako dnešním ten trend soudnictví je jako dosáhnout úrovně otevství věce téměř absolutní správnosti a dokonalosti. Jo? A já tady tomu oporuju takovou zkušeností, kterou já jsem nezažil, ale zažil jeden můj starší kolega, který už je dávno v penzi. A jako je velice záporná a poučná, a já jsem si dokonce uspěl ve Štrasburku. Chápete, že ten člověk nemůže být papián. Všem se líbila, ale samozřejmě tou cestou se asi nepůjde. Šlo o to, že svého času do roku 60 byly malé okresní soudy, v 60. roce došlo k územně správní reorganizaci. Ty soudy zanikly. A takový malý soud byl až do roku 60 ve Vlašimi, kde byl jenom jeden soudce, říkal se tomu jednostřežný soudce, který soudil, co bylo potřeba. Trest civil a jako soudil sám a třeba za dopoledne soudil 6 nebo 7 věcí a ve třech případech byli lidi spokojeni, ve čtyřech se odvolali a on jim řekl, ty, co se odvolali, počkaj tady do odpoledne. A odpoledne ty lidi shromáždil a vzal je a odvedl je na soudní dvůr. Předtím ta jednačka byla přízemní a on, jako když stáli na tom dvoře, vyšel do prvního patra, otevřel okno a řekl, všechna odvolání se zamítají. A ty lidi šli domů od toho soudu. To není pravda. Je to pravda. A byli spokojení nebo nespokojení, protože takto vždycky v tom řízení bývá. Hraje jenom jedna strana. To znamená, šli domů, nadávali, ale měli to hotový ten den. Dneska to vypadá tak, že prohrají u soudu prvního stupně okresního, podvolal se ke krajskému soudu, tam si dají dovolání, dají si ústavní stížnost ústavního soudu, pak se obrátí k lucemburskému soudu a pak, když neuspějou, tak se obrátí ke Štrasburku a po 20 letech odjíždějí z toho Štrasburku a nadávají stejným způsobem jako ti tenkrát ty Vlašimi. Akorát je rozdíl, že ty na tu prohru čekali několik hodin a tam ty na tu prohru čekají 20 let. Takže ono to jsme odstupují právností, je také všelijaké a myslím velmi problematické. No, ale při dnešním jaksi demokratickém trendu si někdo nedovolí říct, vrátíme to tam, kde to bylo tenkrát té Vlašimi, odkud tedy několik let ke krajskému soudu v Praze nepřišlo žádné odvolání, protože to vyřizoval přímo ten soudce.